Batman a Robin je hra na PlayStationa. Předpokládám, že to bude klasická hra z třetího pohledu. Má to asi 400 mega, takže docela dost. Asi tam budou filmy. Už to začíná. Zatím dobrý. Tak oni zkombinovali všechny loga do jednoho videa. Takže nemohlo zazářit jedno úplně před všema. To vypadalo kvalitně. Takový jednoduchý, ale pěkný. Takže co tady máme? Dáme si volby. Muzika, zvuky, ovládání mě zajímá. Ježiši Maria. Takže nahoru je jít dopředu. Aha, to si musím zapamatovat. Nahoru jít dopředu. No, dobrý. A potom máme L1. Modifikace chození. L2. Přepínání boje. R1 podívat se okolo, R2 běžet nebo jít. Trojúhelník je skákání, čtvereček něco používání něčeho. Kolečko boost, křížek nějaká aktivace nebo dělání něčeho. No, tak to si samozřejmě všechno budu pamatovat. No, jasně, měnit nebudu, kredit, je tam video nebo ne. Jestli tam je, tak mě to zajímá. Je, ale bude s titulkama jenom. Co to je za grafiku? Já myslel, že to bude reálný a ne kreslený. To asi jenom ty titulky. I když taky by měl být stylizovaný do té hry. No tak to mě nezajímá, takovýhle titulky. Jdeme dál. Co to je? Jako hotovo, jako že se mám vrátit a... Tak start. No. Cukatý video, klasicky. 15 FPS, to přesně vidím. Oh. Co to je, sakra? Co to je za tank divnej? Z toho vylítne ten Joker, ne? Zajímavý. No, dát tam statický obrázek pořízený ze hry nevypadá moc dobře. Tam mohli dát nějakou pěknou fotku nebo z filmu. No, a přesně takhle jsem si představoval, že to bude vypadat. Takže... Mr. Freeze hledá sílu, jo. Mám použít svoje detektivní schopnosti, abych dekodoval různé nápovědy, kde vznikne další zločin. Pokud budu bojovat s gangem, tak můžou mi dát další nápovědy, nebo použitelný, nebo užitečný věci. Taky tady můžou být schovaný nápovědy, nebo to jsou spíš vodítka, nebo stopy, v nějakých obchodech, jo. Tady budou obchody, no nevím, a tajných místnostích v Gotham City.
Když čím víc těch vodítek nebo stop najdu, tak mám větší šanci porazit Freeza. Já nevím ani, jak se česky jmenuje tenhle ten mrazák. Jeho další zločin můžu jako mu zamezit, jo, v tom líp. Taky jsou tady dvě stopy v bad computeru, který čekají na tvoji analýzu. Vlez do konzole vepředu před tebou. A dostal jsem e-mail. Jdu do konzole. Zmáčkni. To jsou hrozný písmena, to nejde přečíst ani. Zmáčkni něco. Aha, to už jsem u toho, jo. Jo, tady. Aha, on je tady stůl. Já myslel, že mám jít tamhle k té budově, nebo co to je. Tak zmáčknu. Udělej s tím něco. A to odevřel. Tam se objevilo úplně to samé, co bylo nakreslené na tom. A proč jsou ty písmena takový rozblitý? On je to naschvál, aby byly, jako nebyly ostrý, aby byly zakulacený, ale tady na tom ostrém obraze je to hrůza. Takže tady mám ty stopy, mám tady dvě stopy. Jo. To mě jako moc věcí na to, že jsem ještě nic neudělal. Nějaký polo plakát. Půl plakátu. Gotham City Museum. Pondělí až pátek. Jsem si to zvětšil. Aha, to můžu zkoumat. Nějak moc rychle. Tady něco je. 20 minut po zavíračce. Podepsal se tam Freeze. Si tam nechal vzkaz. Určitě. A proč já si to tady můžu prohlížet, když už to tam mám napsaný, že jo? To tam bylo od začátku napsaný dole normálně, že to nemusím najít. To je škoda. Druhá půlka, 9 hodin až... Jo, já jsem to... Počkat. A tady to něco píše. Sudan Diamond on Display. Sudánský diamant na obrazovce. 9 až a začmáraný. No, nevím, co to má znamenat, co je tohle. E-mail. Ten mi přišel, ale počkat. A tohle je potom mapa. E-mail mi přišel. Informace o nalezených stopách. Pamatuj, že stopy můžou být kombinovaný s jinýma stopama. V Gotham. Stejně tak Gotham City, turistická mapa, mi dá víc informací. A proč já teď můžu všechno zoomovat, to nevím. No to mi... Bruceovi to poslal Alfred. A kopii poslal i nějakýmu Dickovi a Barbaře. Podíváme se na mapu. Porovnej ostatní mapy s touhle, abych zjistil správnou lokaci. A tohle mám jako tady nějak porovnávat, jo, to strašně rychle lítá. A navíc já stejně jinou nemám. No. Tak to bylo tohle. Tady mám to samý, ne, mapu. Ne, to je aktuální mapa. Aha, kde jsem? Ježíš Maria, to je velký. Ježíši. Je, tady je kino, já půjdu do kina. A tady jsem, jo. Bad computer konzole, tam nejsem. Jsem tady. Tak to mám asi víc počítačů. Dobře, já můžu zpátky, můžu... ...co rekordnout. Můžu najít sebe. Můžu to loknout. Něco loknu. No, to mě lokne na to, co jsem si vybral. Dobře, jdeme zpátky, můžu si to savenout, exit. Takže myslím, že to bude nějaká akční mlátička, ale zatím je to taková detektivka. Tak puste mě na to. Aha, rozjížděcí otáčení, s tím budu mít asi problém.
Vehikl. Tady můžu nastoupit do vehiklu. A nechci ještě do vehiklu. Já přes sebe nevidím. Počkat. Já takhle můžu koukat z vlastního pohledu. Takhle můžu běhat. Tady můžu nějak modifikovat chození, jo, že se neotáčím, ale dělám úkroky. A nebo se můžu otočit na druhou stranu. A tohle dělá co? To mi jenom zvedne pohled, jo. Teďka mám nějakou lupu tamhle vlevo nahoře. A když to držím, tak mám pěsťovku. No, takže teďka mlátím. Kopu. A když mám tohle, tak jsem hodil nějaký granát. A šahám. Smradový granát jsem tady hodil. Doufám, že mě to neudustí, když kres to projdu. Takže tady zřejmě jenom nastupuju do vehiklu. Tady dolů nemůžu. Můžu. Není tady něco. Když to rozjížděcí ovládání. To je asi jenom takový design tady, aby tady nebylo prázdno. Sice jsou tady počítače a všechno možný, no, tak to je asi na nic. Takže tam nechci, tady je co? Tady se přeměním na Robina, jo. Nevím, proč bych to dělal. Ale udělám to, abych věděl, co se stane. Já se neměním. Tak. Teď jsem Robin. Nevím proč a zač. Ale nevadí. Ale je takový trošku hubenější, je přes něj asi stejně blbě vidět, jako přes tam toho. Tak to je jedno. Vlez na tuhle plošinu, aby si doplnil životnost, jasný. Tady je tma, to je strašný. Čekat, tohle hra se vlastně odehrává pořád ve tmě většinou. No. Jas tady není, ten byl v těch volbách možná. Tak tamhle to, co modře svítí, něco, sakra. Tak mi to řekněte ještě jednou. Řekněme to ještě jednou, říkám. Jdu pryč. Jdu zpátky. Osvětluje to nějaký schody, no. A tady. No, to je taky převlíkárna. Můžu se stát Batman. A tady. A to mi nabije nějaký baterie. Mám je nabitý. To je asi pod tou životností, to modrý. A ty tři, to jsou smaradové granáty. Ne. Tak nevím, co jsou ty tři žlutý tečky, no, oranžový. A půjdu teda sem nahoru, když mi to tady ukazuje ty schody takhle hezky. Nepůjdu. Ježišmarja. Teď mi to tam hodilo ještě nějakou jinou kameru. Co je zase tohle? Nějaká jeskyně prázdná. A nic. Jsem háj? No. Dobře. A teď mi tu kameru se otáčí. Trénink nějaký tady. Dáme si trénink. Se mi moc nechce dělat trénink. Na to kašlu zatím. Já pojedu autem někam. Tady budu týden. Hele, já jsem si vzal nějaký gadget. Jsou oni tady ty. Zase. Tady je hezký, ale tady jsou nějaký hologramy. Mám možná rozstřílet. Nějaký trénink. Ale taky můžu spadnout dolů a to bude konec. Já nemám invertovaný ovládání, tak to netrefím nic. Vystřel. Co to bylo? To hodil dolů pod sebe, tak počkat, třeba to musím natáhnout. Ne. Já nemůžu střílet, tak proč mi to sem dávají?
To byl ten smaradový granát, ono to vypadalo jako nějaká hvězdice. Ale gadgety, proč je tady někde nějaký inventář, no? Tohle jsem myslel, že jsem hodil. Házící pták. Mám 9 házících ptáků. Vybrat. Status. Ježišmar, to je nějaký propracovaný. Síla, rychlost, bytost asi. Otazníky to budou ty nápovědy. Tam mám nějaký čas, který mi dojde, to je jasný. Baterie, nějaký mince a diamanty. A tady máme nějaký věcičky. Laser. Kyslíková maska. A štít na ruku. Si chci vzít laser. Aktivuju. Tak. Ne, tohle nechci. A já můžu mít aktivovaný. Tohle už nejde aktivovat. Uvidíme. Puste mě pryč. Tak můžu si nějak střílet. Jak to, že já mám něco na držce? Víc jsem to sundal? Ne, to mám normální, aha. Jau? Co mi to odrazilo do ksichtu? No a když to teďka chci střelit sem. Oh. Každý cíl, který trefím, mi dává další střelu do inventáře. Jo, ono se mi to vrátí do ksichtu, to znamená do inventáře. Použij koukání, aby si mířil líp. No i to používám celou dobu. Jak to, že to nechcíplo? Asi víc životnosti, anebo musím mířit do středu přesně. Mrtvý. Otoč se na mě. No a tamhle to, já bych tam asi měl doskákat, neleží tam něco pod tím. Něco žlutýho leží, se mi zdá. Aha, jo, to chříplo, akorát to letělo strašně dlouho. Jo, tak to má víc životnosti, asi. Jo, už to zeblo. Tohle musí na 3 rány asi jít. A nebo když je to natočený ke mně. Tak sakra. No, konečně. No tak jsem to tady rozstřílel a nic. No ještě když se podívám tady do inventáře teda. Mám aktivovanou ruku. Masku ne, bat laser, tohle není, já si to tady můžu aktivovat. Jasně, že teďka mám ten laser, jo. A když si teda teďka zamířím, tak budu střílet laserem. No nebudu. Jo, budu. Aha, zajímavý. Ale proč to nestřílelo hned? Máčknu. A i za chvíli to začne. A nemůžu s tím hejbat. To nechci, to je blbý. To si radši aktivuju tohleto, mám jich 10. Tak. Teď se půjdu někam dobít. Tady jak byly ty dobíjecí věci. Protože tamhle. To bylo tady. No tady bylo to krásný nic. Já si časem něco získám. Je, a plachtím. Akorát je blbý, že tato hra je hrozně pod mě. No, baterie nějaký. Dobí mě. Jo, dobilo mi to. Sebral jsem baterii. To znamená, že ji tady někde mám. Tady nemám nic. Tady taky nemám. Tak nevím. Prostě jsem se dobil.
Takže já si nasednu do auta a pojedu. No, ještě někam vede. No, to je to, ten vehikl. Dobře, nastupuju. Já myslel, že pojedu autem. Aha, pojedu na motorce dokonce. Tak, jdu hledat stopy. No, zatím to vypadá pěkně teda. Propracovaně. Jo, takže asi tady budu drandit po celém městě, takhle, kam se mi zachce. Ježišmarja, ta mapa mi tam trošku překáží. Ale já vůbec nevím, kam chci jet, jo. Tohle je pauza, tady se exit Batcave. Takže já se takhle můžu rychle vrátit. Aha. Tady budu mít furt to samý, zřejmě. Jo. Rychlost mi nějak klesla, síla. Na 50. Já jsem měl zpátky. Počkat, co to tamhle vpravo dole? Advanced time, jako posunout čas, aha. Ježíš, ono to tady bude i, že něco se děje jenom v nějaký čas. Zatoč doleva. Glen Crumber, tady někdo někoho mlátí. Pojď sem. To už jsem musel jmout. To jsem tak dobrý. Sem. Ne, počkat. Hele, dostal jsem stopu. Ukažte. Agilita se mi zvýšila. No, ale já si ji teďka ani neprohlídnu, když nemám ten počítač. Tak to je zase naprat. Jsem dostal nějakou stopu a nevím jakou. A co tenhle je tady přejetej? Já jsem na něm trochu zaparkoval, nevadí to. Stávej. Myslel jsem, že je po něm, ale dobře, odešel. Tak tohle někam vede. Asi nechci úplně. Tam je něco růžovýho, já pojedu na to růžový. To znamená tady dole. Tady asi ne. Počkat, můžu tady nějak... se můžu koukat dozadu. Ne, nic pořádného tady dělat nemůžu. Doleva tady, ono mi to říká, to je fajn. Tady doprava zřejmě. Ale člověk, ten mi nic asi nedá. Bych musel odprásknout zlýho. Já když zatáčím, tak nevidím, kam zatáčím, protože ta kamera nezatáčí. Ta zatáčí až potom, když zatočím. Už je pozdě. To mělo znamenat, já jsem ho rozjel. Fuj, tady je mlha. Takový obří stromy, to je paráda. Co to tady otravuješ? Já si tady v klidu jezdím, ale tam má nějaký zaměřovač. Ježiš, tady v klidu něco hoří, to se nedá řídit. Proč jdou po mně poldové, nebo co? Vypadalo to tak aspoň. A policie se ukazuje, blablabla, něco. Můžu já tady střílet z toho rovnou. Rychle, rovně do muzea. Žou bomby? Ježíš, to nejde, to nejde. No, všude jsou skryté nějaký stopy. To by, já bych si rád vyzvednul ty stopy, ale když tady po mně hážou bomby policajti. Tak jsem je rozjel. Dojel jsem k muzeu. Dobře. Vystoup nějak. Trojúhelníkem vystoupím. Prohánějí tady. Člověk nemůže přejít ani přes silnici bezpečně. Rozhlídnu doleva, doprava, najednou už někdo jede. Co ty? To ještě takhle trošku. Tak nic. Nevadí vám to, že jsem si to tady vyzkoušel. A co tamhle? Tamhle to vím, že jsem rozjížděl.
Je to nějaký zmrzlinář, já myslel, že to policie. No nic, tak já jdu do muzea, když chtěj. Ale normálně, kdyby to šlo pořádně ovládat, tady to bylo neovladatelné. Ještě tam otravovali všichni ostatní. A zabíjeli mě. Tak bych si normálně les po tom městě a hledal tam ty stopy. Tak co se tady děje? Takhle vypadá muzeum. No, nějaký diamant, to si vemu. Co jen bude hodit? Ježiš. Co je? Proč mě bijete? Počkej, já ti... Co kdybych tě zabil nějak normálně? Pěstma třeba. Když to se nedá. Au. Mě zabili. To se nedá ovládat tady s tím. Co to je? Není to ten mrazák? Mě tam taky zavřeli. Sice tam zavřeli Robina a je tam zavřený Batman. Ale dobře, no. Cože? To můžu hrát znova, jo? No to si dělají srandu. Moment, tady si musíme nastavit nějaký věci. Ovládání. No, to je vlastně všechno, co si tady nastavím. Brightness. Mám to trošku víc. Potom ovládání, to tady invertování toho bych chtěl. Pohledu, zaměřování, že to tady, proč je to modrý? A teď vůbec nevím, co bylo to tady, to první. To tam popsaný, jo. No tady vůbec asi takovou volbu nemám. No tak teda nevím. Tam přijdu do muzea a okamžitě mě zabijou a je po mně. To jsem nečekal. Ne? Nejde odmáčknout, jasně. E-mail, jasně, takže tady to musím všechno udělat znova. Tady by to mělo jít nějak savenout ještě, ne? V tom počítači. To by dávalo smysl. Takže tady na to se mám zase si to prohlídnout, jo. Jestli si to mám prohlížet, jestli je to nutný. Počkat. Dobrý, tady je mapa. Já jsem si tady dal někam cíl, počkat. Jsem si dal cíl sem. Muzeum. Takže jsem tam asi nemusel úplně jet. Jsem tam jel jenom proto, že jsem si to tady zaškrt. Tak asi sem nebudu dávat nic. Tady je save game. Já si to uložím. Tak. Teďka si pozbírám ty gadgety. Vemu auto. Jo, ještě nabiju. Ne, nenabiju se. Já jsem nabitej. Nebo životnost mám taky, že jo, všechno mám. Ještě tady nebudu šaškovat. Jo, všechno mám. Možná, když bych tady šaškoval a sestřelil ty cíle, tak bych... Tak sakra. Jo, oni jsou schody tady. Tak bych dostal nějaký staty, že bych byl lepší. Ale já to se můžu vykašlat. Že bylo tady nahoře. Trénink, no to. Jako ono by mě to vlastně na... Tak dobře, dáme si trénink, no, abych nedostal zase vejprask.
Snad mě to naučí bojovat. Ale stejně já jsem jim házel na ně ty věci a ono jim to moc nevadilo. No, tak tady se mám naučit něco. Zatím se tady učím chodit teda. Tohle okno je zničitelný. Kop nebo pěst nebo zbraň ho rozbije. A povolí ti tam jít. Jasně, takže do toho kopnu, jak se tady bojuje. Pěstička, já jsem chtěl sice kop. Čekat. Tohle je skok. Jsem tam zase hodil tu smradovou bombu, to je jediný, co umím. Jo. Tady tím to musím přepnout a teď můžu bojovat, jasný. No, takže já tam jdu. No, konečně normální pohled. Já vím, že je zničitelný, když už jsem ho zničil. Vyskočím tam, abych jenom rád viděl. On nevypadá moc zničeně, ale když jsem ho rozbil. Tak dobře, ještě jednou. Já tady mlátím dolů. A protože tam, jako můžu vyskočit a ještě ve vzduchu mlátit. Co to je za trénink pro boha? Vlezu do baráku a skoč do okna. Já mám teďka... Jak to, že mám? Jo, já si to přepínám jenom takhle, že to přepnu a mám to přepnutý na furt. Smradová bomba po 150. Já myslel, že to musím držet, abych to měl přepnutý na ty pěsti. Jasný. Že vyskočí. A já teď nemůžu skákat. Zase, když mám pěsťovku. Nebo boj obecně. No, když jsem do toho praštěl, něco se v tom rozbilo, ale asi to nestačí. Takže já si musím vzít tohleto, nemám zase aktivovaný gadget, jo, takže tady budu mířit a nic nebudu dělat. Takže tohle si vyberu. Ale ono to vypadá nějak jinak, ne? Už minule. Betarang. Vystřelím tam betarang. Akorát, že s tím se asi nestřílí. Střílí. Ale, takže teď... A jak jsem to měl asi rozkopnout, když tam nedošáhnu? Tak mám tam skočit a jít dopředu. Dobře. Skočím. Dobře, to bude druhý problém. A třetí problém je, že já tady nic nevidím, protože mi to musí přepínat 10 pohledů. A všechny blbý. A potřebuji ten jeden normální pohled, tenhle pohled. Nic jiného nechci. No, ještě mi řekněte, jak tam mám... Jak tam... Já tam nevyskočím. Jdi po schodech nahoru a vyzkoušej si střílení. Tak já jdu radši střílet. A během toho, co jsi v galerii, máš nekonečno nábojů. Házecí ptáky nebo batnety. A použij je, aby si trefil terče, ale to umíme. To je jediný umím. To už jsem si zkoušel i doma. Akorát bych potřeboval to obrácený střílení. No, ještě mám tady ještě nekonečno, jak to všechno tady vystřílím, on se to přibližuje. No a to mám asi jenom tak jako do nekonečna si tady trénovat, nebo má to nějaký cíl. Aha, už to zmizelo. Dobrý. Tak, je hotovo? Asi? Nejde tam jít. No, takže tohle bychom měli. To je tragédie to ovládání. Vlezu sem. Tady bude asi nějaký jiný trénink. Batman váží víc, takže někdy spadne skrz plošinu. Cože? Ježiš.
A během toho, co jsem ve vodě, tak hráč může se kutálet dopředu nebo dozadu a zatočit doleva nebo doprava. Ale jak? Jo, když zmáčknu akční tlačítko, tak se potopím pod vodu. A mám plavat do exitu pod vodou někam. Cože? Něco mi to tam ještě psalo. Já potřebuji ještě níž? Počkat. Čtvereček, jo. Čtverečkem jdu níž. Mám tady nějaký vzduch? Jo, ubejvá mi životnost. Hele. Nahoru. Seber to. Co to? Já to chci? Jo, to je baterie. Tu asi mám. A když vylezu úplně nahoru, jak se nadechnu? Jo. No ale pomalinku mi to dobejvá teda. A kde je exit? Já myslel, že mám najít pod vodou na exit. Můžu použít jet boost zařízení, abych letěl nahoru do vysokých poloh. To potřebuju do toho okna. Drž jet boost, dokud se nedostaneš na požadovanou výšku, potom zmáčkni skákání dvakrát a sleď kam chceš. Jasný. Nejdřív musím zjistit, kde vemu ten jet boost. Bude asi tady. Jet boost použiju, vrátím se pryč a teďka a kam já vůbec chci? Au, jsem se praštil. Tu už ho nemám, nebo co? Co je? Já ho nemám. To jsem mohl letět jenom jednou, jo. Tak to bylo dobrý, no. To mi to už nedáte. Tady něco je nahoře. To chci. Co to je? To je hezký. Že se tam k tomu asi nedostanu. Musím tam sletět tady ze zhora. Můžeš zkusit vyskákat sem nahoru. No, to jsem právě chtěl udělat. A můžu spadnout do vody bezpečně. Já nechci padat do vody. Já chci sebrat tamhle to. Je nebezpečný padat víc z větší výšky jak 4 metry na tvrdý povrch. Pro moji bezpečnost máčni skok dvakrát, aby si plachtil. To už umím. A? No to už víme. Já to nesebral. No to asi sebrat nejde, nebo? Můžu zatáčet doleva doprava během toho, co plachtím. To by mě nenapadlo. Proč mi to říkají dvakrát, to nevím. A mě by spíš zajímalo to bojování. Tamhle je něco ještě k sebrání. Takže tam se asi jen tak nedostanu. Možná budu muset z druhé strany. Sakra. No, tak já půjdu pryč. Mě tady blbnout v nějakým bazénku. Akorát, že já nevím kudy. Nic není. Já si budu muset stejně tím jediným směrem. A nebo tou vodou najít nějaký jiný východ. Takhle přeplachtím. Tady je okno, jo, tak aha. Ale tam jsou dveře, tak proč jsem sem šel oknem? Jsou to dveře, že jo? No. Tak proč jsem tam půl hodiny rozbil okno, když se tam dalo jít normálně tudy? Tady jsem ještě nebyl. Abych vyskočil vejš, tak musím jít dopředu a použít jump. A jako se rozeběhnout, jo. Batman a Batgirl nejsou ohební dostatečně, aby vyskoučili 2 metry.
Ale musí se i vylepšit jejich schopnosti bojováním s gengy. Aha. Dobře, jdu bojovat s gengy. A to je jediné, co jsem potřeboval vědět, jak se tady pořádně bojuje. Jsem se nedozvěděl. Takhle si to přepnu a pak mačkám všechny tlačítka. To znamená, čtvereček dává tyhle pěsti, trojúhelník dává druhý pěsti, takže můžu takhle střídat asi. Kolečko kope a křížek kope takhle dolů. No. Tak já jdu pryč, jestli mě pustěj. Oni mě, doufám, pustěj. Tudy jsem určitě přišel. No, proto. Takže, hodinu jsem tady blbnul. Teďka vylezu ven a tam mě zabijou a game over. Přesně takhle to dopadne. Tak konečně nastoupím. Mám doplněno všechno. Jo. Aspoň, že tak. Takže tady nastoupím do toho. Jak to, že teďka běhám furt? A můžu to přeskočit? Nemůžu. Takže musím tady koukat půl hodiny na video, jak vystartuju. A potom teda přepnout na pěsťovku a zmasit je. Ale když jsem do něj házel ty speciální věci a zabil jsem sotva jednoho, takže zmasím jenom holýma nohama. To teda nevím. Takže do muzea ani nechci jít. A půjdu jinám někam. Já si tam budu chodit po městě, budu si sbírat nápovědy, pak se podívám do počítače, co jsem to našel. Bude klid. Jak to, že nemám motorku? Co to je? To je asi ta baterie. Ježiš, já to nevytočím. Nemůže to nějak střílet teďka? Ještě pohled dozadu. Může. Vystoupit trojúhelníkem. Já chci trojúhelníkem nastoupit, ne? Tak křížkem nastoupím. Křížek jede, ale dopředu i jedu. A čtvereček střílí, tak já tady někoho odprásknu. Tak. Proč bych se s ním prál, když ho můžu takhle udělat? Ještě žije, ještě tam má nějaký kousek životnosti. Bych ho mohl možná přejet. Tak. No a on mi nic nedal. Kámo, jsem tě zachránil, daj mi něco. No to je dobrý teda. Ta motorka teda byla horší, ale vlastně lepší. Když vylejzá se trojúhelníkem, nalízá se čtverečkem. Pojedu sem. Tak tu jsem přijel, dobře. Jak to, že já jsem úplně mimo mapu? Tady do těch věcí se nedá? Ono to tak vypadá, ale nedá. Ale možná se tam dá pěšky, pečky, vystoupím, čím se vystupuje trojúhelník. To taky funguje jenom někdy. Nebo že to tankové ovládání tady není nejlepší. Ale nemůžu tam jít. Ale on se mi dobejval do auta a pak to vzdál a šel pryč. Dobře. Takže já si vesele pojedu sem. Ono to ani jinam nejde. Baterie nepotřebuju asi. Zatoč doleva, ono mě to naviguje. Tak já to budu poslouchat, ale do toho muzea, no teď jsem se dobil, do toho muzea nepotřebuju úplně jet. No tady je nějaký park nebo co. Aspoň by měl být teda, já furt někam jedu a ta mapa se furt nehejbe. Teď jsem v nějakým... Jo, to je tenhle, ten hezký park. Dobře, tady rozstřílím všechno. Jau, nechte mě. Já nevím, jestli je mám teda zabíjet, jo. Oni vypadají jako hodný. Dohoří to, nebo když s tím projedu. Mi to nic neudělá, jak je to dobrý. Ty stromy jsou ale super. Bych se měl nějak prohlídnout. On se tam nedá jít, to je škoda. Co do mě bůráte?
Jsou šílený jezdci tady všude. No tady rozsekám a nic nevidím. Ještě jsem nenašel policie, kár ukazuje. Policejní auta něco. Tady. Ty nejdou rozstřílet. Jo, počkej, oni asi ukazují to, že tady bude nějaká nápověda někde. Tady je bedno. Co když ji mám rozkopnout? No, klepe se, takže asi něco jo. No, jenže ona se jenom klepe a nic. Odevři tu bednu pro boha. Nebo jim mám vyrabovat kufr. Poldové. Ježišmarja, chci bednu. Ta tady není jen tak. Ta tady k něčemu tady je. Nebo tady sem se mají, to je asi blbost. No konečně. Aha, takže já to musím rozmlátit takhle úplně totálně. No ale proč jsem to udělal, když jsem nic nedostal? Podíváme se. Dostal jsem nějakou botu. Turbo Lift Jet Boot. Jo, to je ta lítací bota asi. A ještě bych si tady mohl dát aktivovat Batlaser, ne. Takže mám jiný věci do začátku, možná protože předtím jsem si vybral toho Robina, tak měl něco jiného. Maska, Arm Shield. Já si to aktivuju, nevím čemu to je, ale... Tohle si taky aktivuju. Ale to asi, jo, mám jich 10, tak jo, je to naházení. Tak lezu si dovnitř a jedu. Tak něco. Co jsem našel? Jau! Poldové, zavřete je okamžitě! Ty jezdí jak paka. Proč je to tady zavřený? Můžu to rozmlátit? Ale vypadá, že jo. Ne, já nechci házet tyhle ty. Jdu prčic. Jsem chtěl mlátit. Ale, něco zvoní. Peníze. Z toho z telefonu můžu si sebrat, jo. To nejde. A protože do toho mlátím, takhle. Aha, a za prachy si můžu koupit noviny. A tady ještě něco je. Dostal jsem kousek životnosti. Jo, se hodí, no. Co ta popelnice, můžu ji rozbít? Můžu. Na kopu. To je výdržný. A nic. Tak to tady budu chodit roky po tomhle městě. Tam je taky popelnice, tu taky musím rozbít. To auto tady dělá kravál. Co když ho taky rozkopu? Hned to vyzkouším, jen co tady zničím tu popelnici. Aha, tak popelnice asi ničit nebudu. Z nich nic nepadá. To se neklepe, takže to zničit nejde, tak jedu pryč. Ale... Tak nasedneš sakra, nebo opravdu musím z tamtý strany? Co to je za blbost? Já mám zase mlácení, pane. Tohle to přepínání, to mě klepne. Ale další popelnice, už není kašlu. Já chci bedny. Ale bedna. Rovně do muzea. Já nechci do toho muzea, sakra. Ne. Mlátit. Rozkopat. Z toho něco musí padnout. Tak jestli takhle dlouho zabijím v obyčejnou bednu. Mě tady přejedou tyhle ty paka. A já už nemám nabito, mě už to nestřílí. Hele. To vypadalo skoro jako, že se dá jít do toho krámu, ale asi nedá. Já budu opravdu muset jít do toho muzea, když mě tam furt lákají. Popelnice.
všude. Co je tady? Taky popelnice, všude samý popelnice. Aha, tady nějaký skok. A? Ježíš, policajti mě... Jo, to je taxík. Já myslím, že jsou to poldové. Dobře. Tady jsem minule nebyl, no, takže jedu blbě. Oni říkali něco o těch policajtech. Když tam budou policajti, tak něco. Takže tady nic. Sakra, to má malej raid, se tady nevytočím. Koukám, že on taky ne. Ale zmrzlinář. Ty motorkáře bych všechny pokuchal. Pojedu si někam na zdařbůh. Jsem našel zatím jenom jedny poldy. A jak se ta mapa natáčí, tak já vůbec nevím, kde jsem. Poldové. Ukažte. Stáli jste, nebo jste někam jeli? Vy jste někam jeli, jo? Když oni někam jedou, tak já tady chci sledovat. Ne, dobře, tak než se tady otáčí zase zpátky, tak bude lepší. Tady něco bliká. Po mě střílí ten parchant. Jsem rozjel popelnici. Co já mám dělat, jako? Hele. Já někam jdu? Svět těch prstenů, jo? Nebo co? World of Rings? Co to je? To bude moje smrt. Přepnu si to hned na boj. Nic nevidím. Ale to je opravdu nějaký zlatnictví. Já se ale stejně bojím. Nemůžu to tady vykrást? Tady ani nikdo neobsluhuje. Co to je za krám, tohleto? To jsou podezřelý dveře, tohleto. A tady mám asi dělat něco až někdy jindy, ale tam jsou další podezřelý dveře. Tak tady toho moc dělat nejde. Ale tady, tudy jsem, tady je nějaký safe. Tady nejde dělat vůbec nic. Dobře, no, tak já zdu, no, tak hezky to tady vypadalo. A není tady ani prodavač. Takže já budu muset opravdu do toho muzea asi, no. Já bych radši, kdybych si teďka, můžu si zobrazit mapu? Asi nemůžu, můžu. Jo, takže já jsem tady, co je tohle? Hele, to je přesně to, co jsem teďka hledal. Počítač, tam si to uložit. Co to tady bliká, to je tohleto osvětlení, jasně. Ježišmarja, já jsem si rozřezal auto teďka. Ne, takže, no, tady chodí ty nepřátelé, abych se potřeboval nabít. Takže takhle. Civilistu jsem trošku, jsem mu přejel nohy. Tady toho bych potřeboval zabít, jenže bohužel nemám jak. Nedá ho takhle přejet. Tady má být někde ta konzole. Potřeboval zvětšit tu mapu. Mně to nijak nejde. Tady někam sem. Tady je kafe. Co je tohle? To je zeď, ale to je nějaká chodbička. Která vede někam. Někam vede. A počítač.
A tady si prohlídnu, neprohlídnu, teď já jsem žádnou nápovědu nenašel. Ale nevadí, tady si to uložím. Ale já bych se potřeboval portnout zpátky do bítce, abych mohl střílet, protože když tady jezdí ty auta, co do mě rázy, žou, rakety, tak to není úplně nejlepší, když nemám první den, no. Nápovědy, co je tohle? Klíč? Teda koruna. Jo, takže do automatu na noviny mám hodit a dostanu jedny noviny. Pokud tam jsou. No, to je sice hezký. Dáme exit. Já jsem si tam měl asi označit to muzeum. Jak tady budu tak bezcílně bloumat. Jak to, že teďka v základu běhám? Jo, já si to zase, já jsem to dělal blbě. Já jsem myslel, že i to běhání mám tak, že držím a pak to běhá a pustím a neběhá. Ale já si to tady můžu přepínat, ale nahoře to přepíná ty šipky. Takže když jsou tam tři šipky, tak běhám. A když to přepnu a mám tam jednu šipku, tak chodím. A někdo mi ukradl auto. Hej, policie. Policie, tady se krade. Oni mi čorli auto normálně. Co teď budu dělat? Tady nebudu chodit pěšky přece. A ani mapu nemám. Co je tohle zase? Jo. A hele. Já to nechci házet, přepnout. A i tak jsem to zničil. A životnost, aha. A myslel, že jsem našel další nápovědu. Já chci stopy hledat. Abych našel mrazáka, jenže to musím zase do nějakého času určitě najít mrazák, abych mu překazil plány. Co je? Jaký divný pohled tady. Tamhle nějaká ulička, tam se jdu podívat. Bookworms. Nějaký knížky se tady prodávají. Pusťte mě tam, koupím si nějaký knihy. Mám korunu. Ale tady je speciální pohled a nic se tady nedá dělat, to je divný. Oni mi nechtějí otevřít, sakra. 19.18 a oni mají zavříno. Ale tam, tady, podle mě tady nacházím věci, které budou k něčemu až později ve hře. Kafe. Arnie, jo, cože? Jo, Army. Arnie ne. Co ten tady cvičí? Vy jste zlí? A vás kopu. Ježíš, kopej pořádně, dělej něco. No, už lehla. Teď ty, taky. Ježiš, tady jsou nebezpečné ulice. Člověk si tady jde. Najednou je napadený. Nemůžu si zastavit taxík aspoň, jo? Tady nikdo nestaví, vůbec nikde nestaví. Tamhle něco je. Jo, to jsou ty dvě popelnice, které jsem viděl. Zase cesta někam. No, ani ten nápis si nepřečtu, a já si ho přečtu. Farmaci. Takže to je lékárna nějaká. Nevykopu tady opravdu něco z tý. Ne, já to nechci rozřezat, tak chci rozkopat. Já se budu muset portnout zpátky, protože tady nepřežiju. No, popelnice nic není. Ještě zkusím jednu neskusím. A tady jsem viděl někde nějaký portnutí se zpátky tady. Tohle. Varování. Tahle volba mě bude stát čas 5 minut. No tak kdybych tam šel pěšky, tak to bude, tak umřu. To ani nebude 5 minut. Jsi si jistý? Ano. Takže tady je ten čas asi hodně důležitý a já tady plejtvám 5 minut.
To nemůžu v životě stihnout, protože ani nevím co. Tak jsem doma. Zmlácenej nebo už mě resetli? Ne, neresetli mě. Já si tady musím dobít baterky. Ale to nechci, bejt Robin. Jsou nějaký pazvuky? Nezvoní tady nějaký telefon nebo co? Batgirl. Já budu grill. Tady to jsem úplně minul. Se převlíknu za grill. Tak, už jsem grill. Co to tady je za pazvuky? To není hudba. Hele, tady si můžu vyzkoušet to bojování. Mnoho různých útoků. Trojúhelník nebo čtvereček jsou pravá nebo levá pěsťovka, to už jsem vyzkoušel. A ještě to můžu měnit L2. Aha. Ne, L2 je přepínání toho boje, ne? A zmáčený čtvereček je jako... Teď to zkus. Co to je za to? Kolečko, jo. Vypadalo jako plus. Kolečko nebo křížek jsou pravá nebo levá noha. A potom, co to přepneš na boj, zmáčkni křížek. Přepnu na boj. Zmáčknu křížek. Tak. A jsou tady i speciální útoky. Zmáčkni křížek a kolečko najednou, aby si udělal nějaký zpátečnický kop. Nebo otočku spíš. Jo. Aha. Ale to není útok. Doprčit, teď jsem si to odmáčknul. Možná ty další dva. A tak lepší kombo je dvojitá pěsťovka a backflip. Zmáčkni čtvereček, trojúhelník, potom křížek a kolečko. Čtvereček, trojúhelník, křížek, kolečko. Teď to zkus. Čtvereček, trojúhelník, křížek, kolečko. Jakmile ti to půjde, můžeš dělat víc útoků dohromady. Křížek, trojúhelník, čtvereček, trojúhelník a kolečko. Je smrtelná kombinace útoků. To je tak smrtelný, že si to ani nezapamatuju. Křížek, trojúhelník, čtvereček, trojúhelník a kolečko. Křížek, trojúhelník, čtvereček, trojúhelník, kolečko. Teď to zkus. Křížek, trojúhelník... Tady je mnohem víc komb a speciálních útoků. Najdi karate, leaflety, to jsou nějaký asi návody na karate, abych se naučil chmaty. Abych se naučil víc, nebo to zkoušej, dokud na to nepřijdeš. No, moc mi to nejde a hlavně ani nepoznám, jestli se mi to povedlo. Tak to máme tohle. Já nejsem ale nabitej. Se potřebuji nabít. Batman nechci bejt. Je sakra ta nabíječka. Je se Robin, tady ještě samý převlíkárny. Čekat. Ty pazvuky se moc nelíbějí. Tady nic, to jsme říkali, že tady nic. Tady bude asi nabíječka. To
mi doplní ale energii, tý mám plno. A tady se nabiju. Tak. Baterie je nabitý. A ono mi to stejně za chvíli napíše, že jo, nenašel si dost, nestihnul z toho. A máš smůlu. Tady mám ten počítač, že hned u té díry, abych do ní mohl spadnout. Já mám zapnutý boj, takhle. Teď si to ještě uložím a pak jdu zase do města. Tak, uložíme. Pet computer. Ještě na té mapě bych si mohl označit to muzeum, abych tam teda vlézl, když mi to o tom psalo. A jak to, že já chci do muzea? To se tady píše o tom muzeu. Tady. Jasný. No, takže když se o tom píše, tak já musím do muzea. No, jenže. Jo, tady je ten ta prodejna těch prstenů. Hřbitov. Arkham Asylum, to nevím, co je. Tady ty zelený. Nevím, co znamenají. Ledovej ring. A tady mi to bliká, takže já si to tam dám a ještě to loknu. Muzeum. Bad computer. A ty noviny bych si chtěl koupit, kde se prodávají noviny. To asi není tak významný, aby to bylo na mapě. Zlato se tady prodává. Kino. Policie, základna. A tady ten Wayne Enterprises. To se tam opakuje, to bude něco mojeho. Takže já jdu. Nastoupím do auta. Odjedu do muzea, tam mě zabijou a to bude celý. Křížek, čtvereček, křížek, trojúhelník, kolečko. Tak. Nastoupím, ani to nechce žádný potvrzení. Prostě sem vlezu a hotovo. No taky, když už sem lezu, tak asi proto, no. A teď mi to jako náhodně vylosuje, co chci, nebo? Jak to, že jsem měl jednou motorku, jednou auto? Mám jakou babetu. Takže do muzea. Ale já bych chtěl najít další stopu a prohlídnout si. Což se mi bohužel nepoštěstí zřejmě. Můžu taky střílet? Můžu. Ale jen co mi vydrží baterie. Levá, říkaj. Ženská neví, kde je levá, pravá. Tady nikdo nepáchá žádný zločin, že bych jim to mohl vysvětlit a získat od nich něco. Jediný, já tady páchám vlastně zločin, tady jezdím nějak moc rychle. Teďka už tady jezdí rychle všichni. Projedu parkem. Tohle je zlý auto, to vím. Po mě střílí? Nebo co? Hm? Tak jsem ho rozstřílel na hadry. Tohle taky a máte to. Doufám, že přestanete otravovat. Mi to víc nejede. Babeta nemá další rychlost. Už po mně zase někdo stří. Jo, ten motorkář, jo. Tak jsem všechny srovnal na jednu hromadu. Židličky. Jsem chtěl rozjet. Jde to.
Jde? Jakž takž. Man, to jsem nějak blbě tady. Tady rozjíždím židličky. Není tohle to? Tohle je prodejní automat. Jdu si koupit noviny. Aha. A mám jednu stopu. Já bych potřeboval počítač. Prčic. A kde je tady nějaký počítač? A tady nejsem. Tady jsem, no, tady zrovna počítač. Sakra. Tady až. Musím tam zajet do počítače, protože jsem na to zvědavej. A až potom se podívám na tu... na to muzeum, kde zařvu. Hele, nebudou tady zase další peníze? Už ne. Tak bych jel po chodníku, to bude bezpečnější. Ne, radši. Já budu rád, když se trefím na silnici. Ježišmarja. Dobrý. Už tam zase za mnou jezdí. Tady byli zase... zničený. Tady jsou všude noviny. Tady se mohl zatočit, ale ne, nemoh. Až teď. Až tady budou parkovací hodiny zase. Já bych chtěl na ně šáhnout, ale myslím, že to bude něco jiného než ten telefon. Tak, tady to za chvíli někde bude. Tady je zase nějaká prodejna zlata. Ale tady nic není. Tak tady. Taky nic není. Sakra, kde je ten počítač? Já se ještě dál potřebuju. Pojedu dál. To musí být někde. Jenže oni mi seberou tu motorku. To je naprd, no ale... je farmaci. Dobrý. No, já jsem bez motorky, ale můžu si to tady prozkoumat a uložit. Jsem zvědavý, co jsem našel. Nějaký noviny, jestli tam bude nějaká nová stopa. Tady máme noviny. Jo, svět prstenů. Je tam sleva na diamanty. Dobře. A masivní redukce, jako masivní slevy, to je ještě k tomu. Aha. Na mnoho věcí. Novej parfém způsobuje smrad. Aha. No, zajímavý novinky. A renovace v lokálním nějakým kostele. Tak to mi opravdu pomohlo v poražení toho. Já to můžu analyzovat ještě. Svět prstenů používá dvojitý prsteny jako jejich logo. To jsem z toho analyzoval. Tak to mi vůbec nepomohlo. Já tohle můžu zkombinovat. Počkat, zkombinujeme s mapou. Mapu s tímhle. Kombinovat. On nejde. Jak to? Říkali, že to má jít. Nejde. Nebo musí být čtyři věci. A co když zkombinuju tady ty dvě? Jsou to jeden plagát. Tak jsem ho zkombinoval dohromady. A teď se podívám. Muzeum pondělí až pátek v 9 hodin. Až něco. Ale teď dávno není 9 ještě. Analyzovat.
Je jasný, že mrazák plánuje ukrást diamant z muzea. Aha. Dnes, v noci. 20 minut po zavíračce. Ale to je 9 hodin. A to asi nemá... Nebo nevím. No prostě tady mi píšou... 9.00. A teď je 19. To bych musel čekat celý den. Do rána. Jo takhle, už to chápu. Oni odvírají v 9 až... To bych potřeboval... Vylepši to. Enhance. Hele. Já jsem si vylepšil ten obraz. Takže vylepšený písmo pod značkou. Muzeum zavírá v 19.01. Aha. Tak to už jsem pozdě. No je jasný, že pan Fries plánuje ukrást. Tak on už ho ukrát, já už jsem to prošvih. No jo. Protože 20 minut po zavíračce, takže v 19.21 a ono je 19.38. L1. Aha. Zde to má milion voleb. No jo, tak to mi nedošlo, že to mám zkombinovat, že to vůbec zde jsem neviděl. A proč nejde zkombinovat tady to? No, to asi nejde normálně. No. Ale počkat. Já si tady dám, můžu to zoomnout. A to je všechno, co s tím můžu dělat. Tohle zoomnout. Taky všechno, co s tím můžu dělat. Takže já si to ještě uložím. Akorát, že co to je, když jsem to prošvih. No, uvidíme. Já se tam půjdu podívat. Co se tam stane. Třeba tam nikdo nebude díky tomu. A nebo tam ještě bude vykrádat. To si asi vemu. Gazbomba 0. Ale já jsem si chtěl dát tady mapu. Označit to muzeum. Tak. Jdu tam. Akorát, že zdá se mi, že budu muset jít pěšky, jako vždy. Nebudu. Ale dneska mi to neukradli. Taky, kdo by takovou babetu kradl. Sakra. Tak jedu do muzea. Onem rychle, děje se tam zločin. Budu se zatočit doprava. Policajti, pojďte do muzea taky. Tupci. Tak, nemůžu udržet. Zmrzlinář o půlnoci rozvážit zmrzlinu. Nevím, co to bylo. Motorkář tady něco zkoušel. Nemám zatáčet? Ne. Ale on se tady vyboural sám. Zabil jsem ho. Tam je nějaká divná plná popelnice, to jsem ještě neskoumal. Já mám tady už zatáčet. Řekl, že jo. Ale energie, dobře. Jak dlouho tam bude lítat? Asi to zeblo, tak a teďka tady někde mám už bejt. Tady. No, to nedopadne dobře, asi to přepnu na mlácení a uvidíme. No a když to přepnu na mlácení, tak já tam nevlezu.
Tak co, je tady přepadovka nebo ne? Na mě mrkla ta socha. Já jsem to viděl. Socha na mě mrkla normálně. Jdeš moc pozdě. No, mrazák ukradl diamant. No, já to říkal. Jsem to pozdě vyluštil. Teď to bude na mě, ne? Ale nikdo tady není. Jsou nějaký věci. A co já tady teda budu dělat teďka? Tady je nic. Tak já si taky ukradnu tady nějakou mísu. Když už jsem v tom. Nebo tohle bych si mohl vzít. Nade mnou je něco tajného. Cože? Ale ona tam kouká. Kašte. Já tam teda nic nevidím. Tady je nějaká povolená textura. Jo, je. Tady. Teďka to není vidět, ale... No, to je asi jenom normální chyba. Tak podívej se tam ještě. No a co s tím? Že tam je tajemství nade mnou, ale otázka je kde. Dobrý, no. Tady zatím spíš něco je. Můžu to rozmátit? Pardon. Ono to upadlo, ono samo. Tady rozmátím všechno a bude klid. To nejde rozbít. Ale tohle šlo? No, tak tady je někde nějaký něco tajného a já nevím, co s tím. Ale. Že by životnost. Asi automaticky se mi dodala, ale jsem měl plno. Já tam sakra chci jít. Když jdu sem, tak tady nic. A když jdu sem, tak tady už taky nic. Tak nevím. Nevím, co to mělo znamenat. Tamhle dole něco je, tam je taky nějaká životnost asi. No tak já se tam ještě kouknu. Zřejmě samý životnosti, protože se tady měli svádět tuhý boje. Asi nic není. Ani to asi vybral. Tady z toho podstavce to ukrát. Vedla tady cesta dolů někam. Vedla. No, tady to můžu asi rozmlátit všechno. Čemu není? Zase životnost.
No, takže já můžu jít prostě pryč. Akorát, že nevím kudy. Tudy zřejmě ne. Tady už jsem byl. Jsou nějaký postranní dveře. No, bohužel nikam nevedou. Tady jsou furt nějaký dveře vždycky. A nikam nevedou. Tudy se asi jak nikam nedostanu. Sakra, já jsem se tady zamotal v bludišti, v muzeu. A už se nedostanu z muzea nikdy. Co budu dělat? Se můžu portnout teda zase. To ovládání je fakt hrozný. Není tady zase něco tajného. Tady něco je. Co to tady je? Dole. Tady něco je. Ale tentokrát opravdu. Já tam chci vlíst a nemůžu. To je nejdřív rozkopu. Aha, tady tam vlezu. No, ale, hehe. Kam jsem to došel? Zajímavý, jo. Došel jsem do nějaký hranatý místnosti, kde nic není. To je jako vážně. To snad není pravda. Jsem se radoval, že jsem něco našel. A tady ještě navíc nic... Je počká, tady? Tady to vypadá, že se dá jít dál. Tady je místno. Vypadá jako, že se tam... Dá projít, ne? No je tam díra. Tak tam jdi. Vlez tam. Než bojuješ, když takhle tam chceš vlíst, tak tam taky nevlezeš. Ne. No, tak to asi nemá cenu. Asi tady dám vrátit se do kejvů. Nebude to trvat. Nula času, ale penalizace 5 minut, jo. No tak nevím teda. Tak, jak to mám tady s životností? Životnost mám plnou, ale nabití mám taky plný. To je divný. No, skoro. No a co teďka mám dělat? Potřebuji nějaký... Jako... Aha. Já musím hledat další nápovědy a z toho zjistit, kde zase co se bude dít. No to je dobrý, no a co když je všechny najdu vždycky pozdě, tak nikdy nic neudělám. No, takže nasednu a pojedu jen tak náhodně někam, no. Zapnu si radši běhání. Tak, doufám, že mi to dá zase babetu. Taková aspoň malá, že je přes ní trošku vidět. Někam se vejde, než to auto. Jo, takhle, já už to asi chápu. Každá ta postava má jiný vozidlo. Předtím jsem měl Batmana, tak ten měl to Batauto. A úplně na začátku jsem měl Robina, ten měl motorku. A tahle má babetu.
Tak. Tamhle šipka, tak já jdu za šipkou. Tady to jemu doleva. Potom to vemu doprava. Tak teďka musím doleva. Teď skrz les. Ještě, že se tady nezasekávám o ty lampy aspoň. To by bylo hrozný. To bych nikam nedojel. Takhle aspoň jakž takž to jde. A i ty kolize s těma autama jsou v pohodě. Už to mám vytočený na maximum. To víc nejede. Tak je, já tě zabiju. Tak, a tebe taky. A všechno. Schytal to i taxík, no bohužel. Nemá se tady mutat. Tak, jsem tady. Ježíš, to je zase to muzeum. Jo, takhle, já to mám pořád označený na té mapě, že jo. Ne, to nechci. Chci opravdu tohle, ale tohle. Tak, no a co teď? Si tady mám jezdit jenom tak nazdař bůh. Když mi tam dali ty informace o těch slevách, těch, že bych tam zajel ještě. Proč by mi to jinak psali? A proč tady mám nějaký rekord X? Tím si to prostě vyberu. To je ten rekord. No, že to nic jako nezapisuje, ale zapíše to jenom kam chci jet. Já se ještě podívám do těch ringů. Když normálně bych jel jinám, ale když jsem teda našel, že tam mají slevy, tak snad se tam něco bude dít. Nevím, proč ten zmrzlinář na mě furt útočí. No co to je? Sebevražedný zmrzlinář. No, zatím tady vidím všude samý popelnice, místo aby tady bylo něco užitečného. Tam svítilo něco modře, ale díky této ovladatelnosti já jsem rád, že jsem na silnici, takže se nevracím. Jsou prodejny zase těch novin, to bych mohl někde ještě koupit. Nepřijal jsem to. Co to tady? Tady něco blikalo. Ne, to se mi zdálo, to bylo asi pozůstatek z té bouračky. Ten tam jezdí splašeně. Že vy máte slevy, jo. Jak to, že je tady odevříno, když takhle v noci? Tak to mi teda ukažte, jestli se tady něco opravdu bude dít teďka, nebo ne. Čet jsem to v novinách, tak ukažte. Aspoň, aby tam byl prodavač. Oni kradou. Zabít, zapě. Křížek, čtvereček, trojúhelní kolečko. Křížek, čtvereček, ne, špatně. Křížek, čtvereček, křížek, trojúhelník a kolečko. Tak, dej sem tu životnost. Tak. Ale tady ještě jedna. To byla asi ta sama. Takže jsem zabránil loupeži, nezabránil, ještě jeden. Běhá tam nějak chaoticky teda. To něco z něj vypadlo. Kolik jich tady je, sakra? Hele. Co je? Co to mělo znamenat? Ale mám nějakou nápovědu. No, ale jde to někam dál.
Jak jsem udělal ty úkroky, sakra? Tohle ne, tohle taky ne. Tímhle. Vůbec nevidím, kam jdu. Je tady někde skrytá nápověda, blízko. Čeká, tady vidím něco za zdí. Byla taková chybička v tom. Tady je taková jiná textura. Nebo je to běžný? To je běžný. Ale něco zatím je, já to vidím. Vypnu mlácení a šáhnu do zdi. Maria. Co ten bat signál nade mnou bliká? Něco to znamená. On bliká furt, jo, i když se nehejbu. Tady se mu životnost. No tak já se tam pak vrátím. No někde blízko, zase tady. Ježišmarja. Tak pojď. To na mě hodil. Štuhej, něco jste tady nechal, dej mi to. On je tady nekonečno snad. Zebnul. Jsem chtěl jít sem. A nebo jsem to celý obešel, vypadá to úplně stejně. Já jsem myslel, že jsem šel se zpátky. Ježiš, ty, já vůbec nic nevidím. Nech tady bude fakt nekonečno, nebo co? Asi jo. Nebude nejlepší prostě dělat jenom kopačku. Si dodělá tenhle ten. To nikam nevede, to je super. Cesta, která nikam nevede, to je vždycky nejlepší. Tady je zase něco za tím obrazem, se mi zdá. Ten bed signál, to znamená asi, když bliká, takže je furt nebezpečí. No a já mám 0 životnosti, takže už nemůžu přežít. No a je po mně. Takže game over, jo. Zase. Pan Mrazák nás asi uvěznil. No jo. Tak je to zajímavá hra. Nečekal jsem, že to bude takhle zajímavý. Čekal jsem nějakou normální chodičku, mlátičku po městě. Ale tohle teda, přijde mi to hodně propracovaný, co se týká toho, co tam všechno můžu dělat. Jaký mít zbraně, jak... Nejvíce mi líbí to hledání těch stop a kombinování je dohromady a prozkoumávání, kdy, kde, co se stane. To je úplně super. Takže to bych klidně rád hrál takovouhle hru a zjišťoval co a jak a hledal další stopy. To je paráda. Akorát, že zase ta druhá věc je blbá. A to je to, že to ovládání je úplně příšerné. Protože je to ovládání typu jako Resident Evil. Ale u takhle rychlé hry je to problém. Protože než já se někam otočím, než něco udělám, tak to je strašný. Kdyby se zkrátka chodilo tím směrem, kam já dám, jako ve Final Fantasy 7 třeba, tak by to bylo úplně v pohodě. Chci jít šikmo doprava, tak dám šikmo doprava a jdu tam.
A ne, že se tam musím nejdřív otočit a pak tam teprve jít dopředu. A to pohybování po městě, to je taky úplně strašný tím vozidlem. Nebo motorkou. Protože to, i když nikde nikdo není, tak já se nedokážu udržet na celý široký silnici spolu i s chodníkama. To je hrozný. A potom ty ostatní auta nepřátelský tam lítají úplně strašně zběsile. Střílejí všichni po mně. Nevím, co jsem jim proved. Nevím, jak mě poznají. Nevím nic. A já je můžu zabíjet jenom nějakým energetickým kulometem, který mám v tom vozidle, a když mi to dojde, no tak mám smůlu. Potom, jak mi tam zmizelo to vozidlo, tak to teda nevím, co jsem měl dělat. To byla asi nějaká chyba, protože ta motorka mi potom nezmizela. No. Ale to je škoda, že to ovládání je takhle hrozný. A ještě ke všemu, potom, i kdyby to ovládání bylo dobrý, tak ty některé pohledy, co tam jsou, tak ty to strašně komplikujou. Třeba tady v té tréninkové místnosti, jak jsem měl jít skrz to okno, skrz který jsem nakonec vůbec jít neměl, tak jenom u toho okna byly asi 4 pohledy. Bylo zezadu do okna, od okna na schody a ještě z každé strany. A záleželo na tom, jak jsem se tam natočil. A tam se v tom ještě aspoň dalo vyznat, ale když teďka jsem byl v tom zlatnictví, tam jsem zatočil do nějaký zatáčky, tak po chvíli jsem vůbec nevěděl, jestli jdu zpátky, nebo jdu dopředu, nebo kde jsem a co a jak. Nebo jak jsem tam prolez tou chodbou, jak jsem se proplazil, tak jsem se doplazil prostě do místnosti, kde je zase jednou jedna díra ven, ale nešlo s ní vůbec nijak vylíst. Ale tam jsem aspoň teda věděl, kde jsem, no. A zase jsem nevěděl, jak se tam dostat. A možná to bylo obráceně, že tam tou dírou, kterou jsem chtěl odejít, jsem měl tam vejít a kudy jsem tam vlez, tam tudy jsem měl vylíst. Zase třeba to bylo tímhle způsobem, takže to by dávalo smysl. No ale to ovládání a ty pohledy, to je hrůza. A potom samozřejmě ten boj, ten je, škoda, že je takhle, on je propracovaný, ale až moc. Kdyby to bylo nějaký jednoduchý mlácení, abych věděl, jak je všechny krásně sejmu, tak by to bylo v pohodě. Ale když tam teďka musím ještě do toho cvičit nějaký Mortal Kombat. Já chápu, že je to zajímavý, jakože po městě můžu chodit a najdu tam nějaký návod na nějaký další komba. Takže je to jako o to zajímavější. Ale o to je to taky složitější, protože jestli je to potřeba používat na to, abych je porazil, no tak to je, se musím učit ještě další hru ve hře. A navíc já jsem sebou nemohl nosit žádnou lékárničku podle toho, co jsem viděl. A měl jsem je sbírat životy jenom někde tak jako, co, kde je najdu, po nějaký, buď když něco rozbiju, nebo po nějakým nepříteli, který ho zabiju. No a když prostě potom už nemám životnost, no tak můžu jenom umřít a je rovnou konec hry? Tak to je docela zlý. Navíc těch nepřátel je tam nekonečno zřejmě, jak jsem teďka viděl. Což je teda další mínus. No. Jsem čekal, že to tam vymlátím a pak si to nějak tam porozhlídnu a najdu skryté věci a skryté stopy, abych zase mohl něco zkoumat dál. No, ale oni mě nenechali. A za druhý, to bylo už druhý místo, kde jsem věděl, že je něco skrytýho, tajného, kde to mám objevit. Dokonce jsem i skrz tu texturu kousek viděl, že tam něco zřejmě je. Ale jak se tam dostat, to jsem nezjistil. Protože tady můžu maximálně mlátit do toho, anebo to použít. No ani jedno z tou zdí nic neudělalo, takže nevím. No. Možná kdybych tam díl chodil a zjistil, kde co může být, třeba by se to něčím dalo odevřít, ale jsem na to neměl klid, když tam oni furt útočili. Jsou nějaký vetřelci. No, stejně tak jako v té místnosti v tom muzeu, jak mi to napsalo, že nade mnou něco je. Ještě ona se tam dívala. A když se tam podívám já, tak tam nic nevidím vůbec. A jak se tam má to vlíst a vyrabovat to, to jsem tak nezjistil. No, tak to je škoda. No. Ale na to by se třeba nějak dalo přijít. Jo. Ale to ovládání a ty šílený pohledy na tu scénu v těch úzkých uličkách, to je hrůza. Ale je to škoda, protože je to hrozně zajímavý tohleto. Takže já to vypínám a budu losovat hru na další hraní. Takže to máme toto, tady Batman a Robin odstranit. Tak, teďka odečtu posílení platform.
a vylosuju platformu, ze který budu losovat hru. Ale já už je tady mám. No tak já radši odeberu, kdyby tam byla náhodou nějaká víckrát. Ona tam teda víckrát je, protože je víckrát posílená jedna ta samá, třeba NES. Ale z minula tam mohla být třeba nějaká ještě jinak. Takže příště to bude z hracích automatů nějaká hra. To máme tady. Takhle a na to musím použít jiný. Ne, to jsem nechtěl. Jiný losovadlo. Tohle jsem taky nechtěl. Kde se to tady maže? Clear. Tady to. Počkat. Dám clear. Update. Jo. Vložím to tam. To už jsem tam vložil. Dáme znova. Ať je to jistota. A dd. Update. No, tomu říkám rychlost. A si to naladím takhle doprostřed obrazovky a losujeme. Počkat. Minule se losovalo moc rychle, já jsem se nestihl ani rozkoukat. Dáme tam 5 sekund. Tak. Co je? Asi jsem to přechválil. To nevypadá, že by fungovalo. Ježišmarja, co to je? Já to nevylosuju. Jak to, že to nefunguje? Teď to tady všechno píše správně. Update. Je to ready, ale vidím, že není. Vymazat. Update. Final. Co to má být? Se to úplně zbláznilo, já to radši znova načtu. Tak. Vymazat. Update. Vložím hry. Přidám. Update kolo. Tak já nevím, jestli ono se ještě updateuje, nebo co se tady děje. Prostě tam nejsou ty volby. I když tady už jsou, no. Ne, nic to nedělá. Tak já musím najít nějaký jiný losovadlo. To už asi ale nenajdu. Musím nějaký neanimovaný. Který prostě jenom takhle to sem naplním a jenom to bez animace něco vyplivne. Co to je? Rerun. Tak, a je to. Juru Pac-Man. Tak to bude příště hra na hrací automaty. Junior Pac-Man. To bude něco špatného. Já vždycky, když ty Pac-Many vidím, tak ten základní Pac-Man je zajímavý a nejpopulárnější. A pak jsou všechny takový ty odnože. Pokud to nejsou teda nějaký modernější hry, kde už to opravdu vymakali, tak ty odnože jsou většinou, aspoň pro mě, jako horší spíš. Tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou speciální schopností. A můžete si tam zvolit i platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji šlosovat. Nebo hru na přání a tu zahraju bez losování. A příště budu teda na hracích automatech hrát Pac-Mana. To asi nebude na dlouho, protože jako, jestli to nebude nějak extra vymakaný, jakože tam budou různý levely a různý nepřátelé a bude to zase furt to samý dokola jako ta jednička, tak na tom není co pořádně hrát. Že jo? Pokud to někdo nechce dohrát úplně jako do nesmyslu, jenom kvůli skóre. Protože u takovýhle her maximálně se to chvíli trošku zrychluje, aby to bylo těžší a těžší a pak už je to furt stejný pořád okola. Tak aspoň uvidíme, jestli tam budou třeba ty různý bludiště, co se bude hrát dál. Nebo jestli tam bude zase pořád jenom to jedno, myslím. Myslím, že v tom originálním Pac-Manovi je jenom jedno bludiště pořád okola. Tak uvidíme, jestli tady taky. No.